pohledem na osvícený center court vstupujeme do třaskavého duelu mezi Havlíčkovým Brodem a ostravským TTC Enfirex. Hráči neměl jak hrát proti Koblíškovi, který podával naprosto životní výkon, ale vyhrabal se z této extrémně těžké situace. A troufám se servis z bašty. Zatím jsme na to se Šimon omlouvá. A znovu prasátkou prostřed výměny, ale Šimona Bělíka nachytal. Nádherná reakce Tomáše Treglera. Darujete Treglerovi jeden, dva balonky, tak už se to těžce dohání. Úžasná koule, po které se raduje Tomáš Tregler. Krásná koule. Jedno podání. Bělík měl Treglera daleko. To jsou neuvěřitelné výměny, ale ty... Jako zvyklý vstávat, jako zvyklý trénovat a svět najednou začal mít i jiné důležité věci, než pouze stolní tenis. Teď ale přeruší naše povídání. Myslím, že ty porážky na ní už dávno zapomněl. Krásná práce Kuby Klepolíka, který... Skutečná práce, Jakuba. Kraluje v prvním setu. Přeci jenom pár povedených okamžiků a už běhá, pozbuzuje se. Ale tohle by ho mohlo trochu utlumit zase. Jasný backendové korání, ale... Z nějakého důvodu věří tomu, že by to mohlo fungovat, a tak se k němu uchýlil. Obešla forehandový topspin, nesmírně razantní a umístěný. Teď vyzval domácí hráč a to je určitě to, co chceme vidět. Když říká se o například Aziatech, že... S obrovským citem nejprve zahrál Delinčák. Ukazuje, že ten svůj talent může prodat i v té dospělé kategorii. Nádherná výměna. Je tam první myšlenka a první nápřah forehandový. Až potom se staví na backhand. Přitom ho nemá vůbec špatný, což teď... Znovu volí variantu backendového servisu. No už jsem si myslel dvakrát, že získá. Přesné umístění. Druhý matchball využívá Dmitrij Prokopcov a v důležitém šláglu o první místo vítězí Havlíčkův Brod.